Takže ahoj, zdravím vás miminko a vítejte u asi 7. dílu Xi, což je jakoby 13. Já tomu můžu říkat prostě Xi a hotovo. Utíkáme z věznice. Minule jsme se tady nějakým způsobem prostříleli. Ten, nějaký doktor. A dneska se zkusíme podívat trošičku dál. Ty, asi to bude jako jiný. Co? Jo, aha. Pať. Tady asi jiný dveře ode vždy nepůjdou. Jo. To je venek. Ta recepce. Týpek a týpek. Tady sem se nedostanu, dokud nebudu mít nějakou kartu. Páj. Tam jsem přišel, tudy máš to prostřední. Jo. A tady recepce. Ale tam já se nedostanu, protože na to potřebuju tu kartu. Ty dveře jsou zamknuté. Tady se někdy střílí. To je odsaď. Musím dostat. Good evening, Dr. Michael. Good evening, Brenda. Anything new in the amnesiac? On bude muset jít semka. Stále nic, bože, že jsem. Kdo by stát? Jsi unavená, to je super. A kam jdeš? Nějaký klíč. Mám jenom lékárničku. Tam se jako nedostanu, jo. Tady nic. Where are my contacts? Now I'll never find my passkey. Tady něco. Musel slyšet mě daleko. Karta, výborně, tam to dělá. Sanita, což mě asi úplně uprdele. Ale v tuhle chvíli teda... No jo, tak jí jsem se asi měl vyhnout. A nebo ne. Mě teďka jakoby odevřou dveře, takže to je v pohodě. Budu běhat do nekonečna, nebo vyběhnu jich jenom pár a já budu v klidu projít tam, kam potřebuju. Security jsou všichni dead. Pozor, tam je tam cipatý na mě, nechce se. Aha, a teď už mám jako pistol s tlumičem. Dobře. Mám. To chci zabíjet. Don't shoot, ale ten kokot jde pustit, vole. Alarm. Můžu ho vypnout. Nevadí. Tak to tady prostě vystřílím. Škoda! Můžu to odevřít? Dobře. Nebudu tě střílet, když nepůjdeš a nebudeš, vole. Aha. Já tě tam prostě zavřu. Od tam, abys nemusel utíct, ne? Když seš tam zavřený, ty seš NPCčko, ty neumíš odevírat dveře.
Kuriduji. Pokud jsi jako přišel, že jo? Půjdi dál. Tebe nemám střílet, protože nevím proč. Tohle zastřelili. Nic, tady už nic není pro mě nějaký. Aha. Tam se mám nějak dostat, dobře. Jo, aha. Dobrá, dobrá tady. Obsažení kontrolního bodu, dobře. Takže před borcem jsme utekli do ventilace a... Jo, jo. Strašně rád bych ti pomohl a bude už to zahruzu? No já bych řekl, že aby si udělal k obědu, že jo, pořádně jí ukázal lachtana a vyvenčil si ho v ní, no. Jinýho asi předpokládám, že tam nezavírali toho tomu bláznovu. Tady ho nemůžu, ale můžu tam propadnout, to je fajn. Ano. Dívá se na mě doktor? No tak pojď. Come on. Time for your dissection cards. Over here. Jo, to je jakože boss. Aha, no tak to do něho můžu přilet, čím chci a jak chci, že jo? Čekal, že mu budou tačit tři rány do hlavičky a dobrý. A ono ne. Použij rukojmí. Prosím, pomoz mi. Jo, jo, hele, pomůžu ti, mile rád, ale... V tobě nevenčil toho lachtana, že jo, kde seš? Tady nejseš. Dveře jsou zamčené. Já bych ti, kočko, strašně rád moc pomohl, ale jak je mám odemčít? Jak je mám odemčít, aby se tam dostal k té slečně a pomohl jí ven? Nevím, jestli to vyřeším. Vám na vzpomínku. Pánové. K ním se úplně nedostanu, nic s něma dělat nemůžu, takže tady postojíme takhle. Na vrahu uspořádá mimořádné zasedání zde. No. Dobře, takže jsme se prošli nějakou vzpomínkou teďka. Vrátíme se zpátky, ano. A teď bych strašně rád... Milá hro. Pomohl té slečně, aby v ní nevenčil lachtana. Já si teda jako koukám, nic nebude. Slečna má prostě tmu a... Tohle nezastřelím, bohužel už. Furt mu to pípá, jakože je ready. Teď se nikam nedostanu. Tady je safe, dobře, takže možná v tom safeu. Oh, my transmitter. At last. Please. Prosím, no. Dobře. Kolik to mám? Tebe zastřelit můžu. Nice. Safety's off. Take me hostage. You don't have a choice. Já tě mám vzít jako rukojmí. No, když to chceš sama. A kdyby se aspoň trefil.
tě vezmu jako rukojmí, že jo? No. Jo, nice. To by šlo. Dal jsem Karen. A vedu jako rukojmí, ale... ji zabít, jo. To mám teďka jako co? Stavím palbu. Ani to neskoušej. Všechny vás tady postřílím. Jones, do you read me? Loud and clear. I'm flying overhead. Get out of there. Hurry. Jo jo jo, jdu, snažím se, ale s ňou to je... To je na dlouhý loty, teď jdu úplně pomalinku. To by mě měla odevřít tady. Tady. Oh my God. Nebo já ji nehodlám ublížit. No, odevři. A ani to neskouši. Level je kompletní, takže postříleli jsme všechny ty zlý kluky. Vzali jsme si rukojmí, protože ona se ma chtěla, jí jsme samozřejmě neublížili. No. A já si myslím, že další díl je u konce. Jenom se podíváme spolu ještě tady na tu cutscénku. A vidíme se samozřejmě u dalšího dílu, nevím, jestli bude dubovaný nebo ne. To záleží všechno na času. A jak to půjde. Strašně, když vidím to 25 fps, jak to běží teďka, když ta hra běží 100 fpskama. Tak ta cutscéna je teda jako... No dobře, hele, berme to tak, že to je hra z roku 2003. Tak jo, máme loading. Nejdi furt do šachty. Dobře, hele, takže tohle už necháme na další díl. Já si to tady takhle uložím, tohle necháme už na další díl. Já vám moc krát děkuju, že jste zhlídli tohle video. Po nějaké době to samozřejmě budu přenášet i k sobě na kanál, na Miminko TV, to uvidíte. Uvidíte v označení, můžete kliknout. Nahrávám tam ve většině hry, co se týče různých simulátorů, bus simulátorů a tak dále. To bych chtěl zaměřit takhle ten kanál. Samozřejmě uvidíte tam i nějaký reprízky tady odsaď z Retoher. A nebo ze streamu. Tak jo, mějte se krásně, užívejte života a zatím zdarec.